Někdo sbírá odznaky, jiný cizokrajné známky, možná, že i ty taky nějakého koně máš. Někdo ježka v kleci má, jiný kanára či prase, jestli vás to zajímá, my zas máme tenhle zvyk, políváme jazyk, políváme jazyk, políváme jazyk, políváme jazyk. Tak Davide, tak co tomu říkáš? To je to za hovno. Gut, sehr gut. Schönes Statistenslob.